Vítejte u dalšího vydání pořadu Metrobus Express, vašeho pravidelného nášupu novinek, tentokrát z muzea MHD ve Střešovicích, kde je díky vládnímu nařízení asi tolik lidí, jako bude jezdit novou linkou 19. Praha získala stavební povolení na prodloužení tramvajové trati z Barrandova do Holině. Na jaře roku 2021 by se mělo začít stavět a v roce 2022 by se tam měly svést první cestující. V tu chvíli trať nebude postavena až do Slivence, kde bude smyčka. Takže vznikne další konečná s kolejovým přejezdem, kam budou moct vyjet pouze obousměrné tramvaje KT8. Praha jich začíná mít prostě nějak málo. Dopravní podnik vyhlásil v pátek 30.10. veřejnou soutěž na nové tříčlánkové bateriové trolejbusy pro linku 119. Mezi požadavky je délka 23 až 25 metrů, kapacita 40 až 55 sedících, konstrukční rychlost 70 km za hodinu, garantovaný dojezd na baterie minimálně 11 km a životnost akumulátoru nejméně 60 měsíců nebo 450 000 km. Dále vozidla musí být vybavena informačním systémem a sedačkami dle platných standardů PIT. Podnik doufá v první dodané vozidlo ve třetím nebo čtvrtém kvartálu roku 2022 a následné spuštění provozu na jaře 2023. Praha plánuje vypsat zakázku na propojení Evropské a Svatovícké ulice. Od projektu si slibuje ulevení Vítěznému náměstí, neboli Kulaťáku. Ten patří mezi nejvytíženější křižovatky, co v Praze máme. Na náměstí se též plánuje přestavba, která má za cíl uvolnit střed náměstí. Nové spojení by do budoucna mohlo odvést velkou část tranzitní dopravy z náměstí a pomoct celé oblasti pro rychlejší průjezd MHD. Středočeský kraj vybral 10 míst pro nová záchytná parkoviště, která tak uleví Praze od aut. 10 vybraných míst vyplývá ze studie a doporučení integrované dopravy Středočeského kraje a krajského odboru dopravy. Kvůli prostorovým problémům půjde na většině míst vybudovat jen parkovací domy, které tak celou investici prodraží. Parkoviště by měla vzniknout třeba v Zelenči, Rudné, Čerčanech nebo v Líbeznicích. Pražský dopravní podnik v letošním roce zakoupil 20 kusů autobusů Solaris Urbino 10,5, určených pro linky 101 a 138. Autobusy disponují standardním nátěrem dopravního podniku, 100% nízkopodložností, modrými sedačkami pro seniory a místy pro kočárky a invalidní osoby. Ke dní 10.11. se dodalo prvních 5 vozů, které šly do garáží Vršovice. Z dálnice D4 mají zmizet autobusové zastávky. Ty jsou dnes umístěny přímo na dálnici, která i díky nim nesplňuje normy. Nově by se zastávky měly přesunout do kolektorů nebo mimo úrovňových křižovatek. Ještě dodejme, že tyto přestavby jsou plánovány až po roce 2025. To bylo z dnešního Expressu vše. Děkujeme, že nás sledujete, sledujte nás i na sociálních sítích. My se na vás budeme těšit zase příště, třeba tady v muzeu MHD ve Střešovicích. Mrk, mrk.